Tohle je pořád na férovku, zdraví vás Petr Holec a se mnou ve studiu je jako vždycky politolog Jan Kubáček. S jsem přispěchal a děkuji za tu možnost. No dneska jsme oba bez svetrů, máme venku zase jaro nebo skoro léto, tak... Nebo už jsme se naprosto aklimatizovali. A už, nás nás nám to chytilo. Už, už 18 stupňů dáváme. Jenom jsme si prošli kraftí. nějakou chřipkou, takže už, už zocelení. Tak víte, jak to šlo rychle. Co jsme se spouzeli, říkali jsme si, se nezbláznili s tím a, a takhle krásně to jde. No, každopádně, dnešní téma. Máme potvrzenou první ministerskou výměnu ve vládě Petra Fialy a sice ministrní životního prostředí Anu Hubáčkovou vystřídá místo předseda Lidovců a i spolustraník Petr Hladík. Jak já říkám, první přiznaná, protože první přiznaná. Jsou na samozřejmě, protože dneska si tak zahrajeme, kdo další je na odstřel ve vládě a že tady máme spoustu adeptů. No, je to pravda, protože tady vláda je hodně zvláštní i tím, že ač byl odejít Petr Gazdík, tak se de facto vrátil. <laughs> takže to na vysvětlenou posluchačům, proč Třeba si říkají, no tak zapomněli na Gazdíka, jak to počítají chlapci, tak jenom vysvětlenou, on v podstatě tím ministrem zase je, akorát sedí prostě vedle kanceláře ministra a fakticky ten rezort stejně je navštěvován v jeho kanceláři a rozhodováno v jeho kanceláři. Mě to hrozně pobavilo. Petr Gazdík je nesmrtelný, on, on se vrátil zadníma vrátkama na ministerstvo školství. Eh, ale taky se mi líbí šéf stanu Vít Rakušan, který řekl, já o tom nemám informaci. Mě fascinuje, on už nemá žádnou informaci o tom, co se děje ve stanu, jenom to řídí. A, a musím říct, že je teda tvrdší a tvrdší. Každopádně, pokud jde o výměnu Anny Hubáčkové, tak tam je to taky trošku jinak, než nám říkají ve vládě a hlavně u lidovců. Anna Hubáčková oznámila, že skončí hlavně kvůli tomu, že ji čeká operace a potom rekonvalescence a že by to nestíhala. Ono to tak úplně není, ona jí skutečně operace čeká, ale sama by nerezignovala. Ono vlastně do toho zahrála situace v Brně, kde Petr Hladík si tak pomýšlel téměř na funkci primátora, ale ty volby neskončily tak, jak si představoval. A on prostě se rozhodl, že tentokrát vezme celou rodinu do Prahy už, předtím, před říkal, že ne. A řekněme si, ono se za stolik moc nezmění, protože Petr Hladík už Anu Hubáčkovou řídil, vlastně on byl skutečný minister, stejně jako je Marian Jurečka skutečným ministerem zemědělství. Akorát musím říct, že mě Anna Hubáčková bylo vidět, že ona se dokázala zesměšňovat, ale ta její pozice vlastně byla ponižující i v tom, že ne, že by aspoň Petr Hladík jezdil na briefingy za ní do Prahy na ministerstvo, ale ona jezdila za ním do Brna, aby on teda nemusel se vláčet do Prahy, což je skutečně, to vám dá najevo, ale ty seš ta jenom fíkový list a držu a krok hodná dáma do čela ministerstva. Mimochodem, tím jste totiž načel taky krásnou situaci, protože víme pár men, která jsou nespochybnitelná, pevná v té vládě. Řekl bych, že jsou i mocenskými hráči a my je budeme postupně jmenovat a budeme se bavit i o těch hybatelích té vlády, kdo fakticky zatím stojí a kdo je ten personalista roku, který nám vybral ten někdy opravdu jako neuvěřitelný výkvět tak je hodně zajímavé, že my tam máme vlastně soutěž neviditelnosti mnoha ministrů, to taky úplně nebývalo. Vždycky byl někdo, kdo ani po třech letech si většina veřejnosti nespomněla, že to byl člen vlády a, a on si tam tak jako přežíval, byl tam pro formu, to bývají velice často šéfové legislativní rady, čímž mimochodem nechávám zatím posluchače přemýšlet, jak on se to vlastně ten moudrý muž jmenuje. Ale zvláštní je, že my tam máme vlastně celou řadu Tentokrát fakt jako ministerských pohunků, že oni jsou v pozici, že jsou naprosto stínoví, že jsou fakticky vedeni jiným členem vlády, naprosto otevřeně. Občas vystoupí někde ve veřejném prostoru, stojí to za to, tak se zase zatáhnou. Ale je to hodně unikátní, že opravdu vlastně pěti koalice, fakticky když by se to osekalo, tak je o nějakých třech klíčových jménech ve vládě, kteří fakticky ovládají ty další ministry. No a pak je tam fenomén no, Lipavský. Řekněte, nebuďte slušnej. <laughs> Takže <laughs> konkrétně. <laughs> ne, pravda je, že já myslím, že teďka třeba se to hezky poslouchalo Marianu Jurečkovi. Ten je naprosto, naprosto šťastný člověk, protože ono se vlastně o něm zase tolik neví. Jako minister práce a sociálních věcí si občas něco pustí, hlavně si všechno pohlídá, podobně jak to dělal v minulosti jako ministr zemědělství v Sobotkově Babišově vládě a dělá to úplně stejně. Vedle toho si řídí ministerstvo zemědělství, to si píská se vším všudy. Bár minister Nekula, když někde opravdu vystoupí, tak je na úrovni, že soutěží v prostoře kosti s ministrem Sikelou. Vězná pěchota. To ale úplně šíleně, úplně vyhroceně. No nejvíc mě líto ministra Ivana Partoše, protože to, to by měl být, mnozí by si řekli, tak to by měl být se čtyřmi poslanci, když tam tolik těch lidí nemá, ta konkurence není velká, tak to by měl být ten, který píská ten pirátský mančáf a ani vlastně to ne. Jo, tam je fenomén, protože já jsem trochu mluvil i o Janu Lipavském jako samostatné bojové jednotce. Jednak si myslím, že velká část vlády vlastně vůbec neví, jako jak se Janem Lipavským nakládat a jak se s ním domlouvat a, a jak s ním pilovat zahraniční politiku. Ale on se stal zajímavě neřiditelný i vlastně vůči Pirátům. A je to teďka takové třetí křídlo. Do toho prvního počítám Ivana Bartoše, dneska už de facto samotného Ivana Bartoše. Do toho druhého povětšinou europoslance některé místo předsedy Pirátů, kteří v podstatě jsou mimo vládu, jsou prostořecí, už dávno se úplně odtrhli od tohleho politického proudu. A pak je Jan Lipavský který prostě no. je s každým a s nikým a do toho teda stíhá ještě dávat ne rezoluce dovnitř Pirátů, ale rezoluce i teda jiným sousedním a Do OSN, ne, myslím, no, všude, všude, komu? všude. Všude rozesílá roz, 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 Já roz, mám pocit, že už akorát vesmírná stanice čeká <laughs> ještě na poveli, co má dělat a jak má naložit s Rusama na půdě vesmírné stanice, ale abych se vrátil jakoby k uh, Janu Rypavskému, to je vlastně vizitka dnešních Pirátů, že je neviditelnějším členem a že vlastně politika Pirátské strany jsou fakt rezoluce státům napříč země koulí, jak by měly fungovat, co je dobro, co je zlo, na co by si měli dát majzla, ale vlastně z Pirátů nic dalšího nevidíte. Ale mě to vlastně ale k, k, němu přesně sedí, protože já bych řekl, že to je jenom pokračování politiky primátora Pražského hřiba, to byly taky že jo, cesty jenom na, na, na Tajvan a rezoluce vlastně a rozdávání rozhovorů takových těch hodnotových uh, světovým médiím. On prostě se to dobře čte a poslouchá, ale v podstatě pro Pražany je to úplně k ničemu. Ale vy jste zmínil Jurečku. Šéf lidovců, řekněme, je tady v té skvadře vládní asi za mě největší praktik, pragmatik i cynik moci, protože teď naposled on vytáhl to, že se zruší zastropování věku odchodu do důchodu na těch 65 letech. Já mám kontrolní otázku. Pamatujete si, kdo v té vládě Bouslava Sobotky pomohl k tomu, aby se to zastropovalo i e, vlastně e, ve vzdoru k Andrej Babišovi, který tehdy byl proti zastropování. No samozřejmě strana lidová, samozřejmě. ale strana lidová je kouzelná, protože teď to oznámila a řekla, udělá to příští vláda. Jo, taky. Takže to bylo takový to nádherný, jako že voliči bacha, jako dobře si to rozváš, protože pokud nás nepodržíš, tak příští vláda, kdy nevíme vůbec, kdo tam bude, a kdo ví, jestli to nebudou lidovci, Uh, tak uh, udělá tenhle problém, tenhle problém, další problém. Mimochodem mě to taky krásně ukazuje, jak už lidovci začínají uvažovat. Oni lidovci pochopili, že prostě tímhle tempem vládnutí a tím, jak ta vláda moc neprosazuje v praxi, tak v podstatě do poločasu vládnutí už není daleko a pak už je to jenom takový, to příští vládě uděláme, nebo hrozí, že opozice a konkurence udělá toto a ono. Čili lidovci jsou zase klasicky o krok dál a už varují před příští vládou, která bude rozhodně asociální, tvrdá, nepřátelská a obecně fuj. Ne, Marian Udečka si chodí odpočívat, a relaxovat do traktoru a očividně mu to jde k duhu, protože je, je v tomhle tom velmi obratný, aby řekl nejobratnější. A si vemte mimochodem, že už jsme to načali který minister zemědělství spouštěl dotace, které potom zase megalomansky s nadšením a fanfárami rušil teda ano, jeho no, minister Pohůnek sam nekula Samozřejmě, Marian Jurečka. Je to mák? Je a vlastně tak logicky Jurečkovné jeho, ale tady musím říct, že on si to prosadil v té vládě navzdory. Skutečně z ministru financový Zbyňku Stanurovi, premiérovi Petru Fialovi prostě říkali ne, snižujeme skodek státního rozpočtu ani náhodou a on prostě si rupnul a prosadil to, pak mu v tom jako pomohl mohli i někteří ekonomičtí poradci premiéra, kteří řekli, že musíte dát aspoň něco. Jo? Lidi se vám bouřejí a ano, Ale i tohle si vyzdoroval a stejně tak vykop cynicky to, že se budou muset zvýšit daně. A to samozřejmě chudák Petr Fiala, premiér a šéf ODS si vykoledoval hodně vytýkací dopis, bych řekl, od českého ODS, která mu řekla, my jsme slíbili, náš hlavní slib, když jsme šli do vlády, bylo, že nebudeme zavádět a zvyšovat daně. A teď tady najednou tohle eh, nový díl pořadu na férovku si poslechněte na Apple Podcastech v platformě Gazety.com a nebo Spotify.